Takže den dobrý bardzo. Vítám vás u nového blogu. A to už konečně mém novém bytě. Vám, že mě slyšíte, teď tady na mě skočil pes, takže nevím, jestli mi to neodpojil. Šelina. A vidíte moji homosexuální výmalbu. Takže gay vlajka. Prostě duhu miluju, je to buchta, která mi občas zavolá. Zdravím normální lidi, zdravím metloše, skvoťáky a všechny ostatní, čůčový kámoše a diváky. A dnešní blog bude o mých přáních. Takže nemám to nějak seřazený, ale... vzpomínám si, když jsem chodil do prvního ročníku na střední školu, což jsem teda výjimečně tenhle ten ročník dělal jenom jednou, tak si pamatuju na seznamovací dny harmonizáky v Oldřichově v Hájích. To jsem ještě neznal Bekešku, že jinak bych zašel na jointa. Zdravím. A pamatuju si, když prostě jsme se nějak seznamovali a byly takové otázky, čí rodiče jsou rozvedený, či ne, či mají prostě, či jsou hermafroditi a takhle. Takže si vzpomínám, že snad jsme byli pár jenom ve třídě, co rodiče neměli rozvedený, jo. A já jsem si v tu dobu říkal, tak když bych měl prostě rozvedený rodiče, prostě být z rozvrácený rodiny. Vidíte, a rok ani ne potom se mi to stalo. Takže já mám takovýhle věci, že já si občas někdy něco přeju. Přeju si to tak jakože taková debilní slovíčko, takový to slovíčkaření. A pak se to stane, jo. Třeba vždycky jsem si přál, aby prostě si mě nějaký chlapík vydržoval, nebo prostě takhle, jo. No a taky se mi to stalo. Pan Est prostě. Estera, abych byl přesnější. Vždycky jsem si přál, abych zažil nějaký pořádný, ale pořádný hostiácký drama, jako v rodině, prostě nějaký hádky, tohleto. No to se mi taky stalo, prostě s Gruzíkou. Několikrát jsem, když jsem si prohlížel E-Boys, pro ty, co to neznají, seznamka pro homosexuály, tak jsem koukal tenkrát na jednoho kluka, když jsem ještě byl ve Zdislavě, kluk úplně v český lípě a říkám si, ty vole, kéž bych takovýho kluka znal a Bůh ví co ještě. No nakonec to byl první kluk, kterýho já jsem píchal, jo. Tak mezi tím. A kolikrát jsem si říkal, že bych od dětství jsem, abych byl v telce, jo. Byl jsem tam. Sice teda, asi ne tak, jak jsem si představoval, ale... pohoda v hlavním vysílacím čase, to jsem si vždycky přál. Vždycky jsem si přál, v dětství si pamatuju, že jsme byli na prolizačkách na Ladech u nás s mojí první holkou ve školce, s Luckou Lustikovou. A vím, že jsme si nějak povídali, jakože o budoucnosti, tak chodili jsme do první třídy nebo do školky, teď nevím. A já jsem jí říkal, že bych chtěl strašně, strašně hodně psů. No nemám doma 4. Takže prostě vždycky mi přijde, minule jsem si tak lehl do postele a úplně jsem se tomu musel začít smát, že v podstatě já si něco někdy přeju a když na to zapomenu, tak se mi to pak splní. Takže nejradši bych prostě na všechno zapomněl, nejradši bych zapomněl na to, aby se mi na konto přisypaly miliony a nikdy je nechtěl. Jenže na takovýhle věci asi nezapomenu. Mám něco v oku, možná se vám zdám divnej, ale... mám něco v oku. Asi řasu nebo co. No, vždycky jsem si přál mít maturitu a... hej, vypadám jak z vluny. A mám maturitu.
Když jsme se odstěhovali do Zdislavy, tak jsem si vždycky přál vrátit se do České Lípy. No nemám tu bejvák a v něm 4 psy, pohoda. A teď nějaký ty plány do budoucna, jo. Samozřejmě, že bych si přál mít hat-trick. Po každý, teď jsem měl 2 pokusy, po každý se mi stalo, že jsem měl chlapa jednoho, jeden den, chlapa druhýho den, druhý den a ten třetí hat-trick prostě mi nikdy nevyšel. Tak to bych si přál mít prostě 3 chlapy za 3 dny, nebo v jeden den. A přál bych si, to je ale jen tak jako na okraj, ne, že bych byl nějaká děvka, jo, prostě... Keci, doufám, že se mi to nestane, až budu ženatý, registrovaný. No, s tím souvisí další přání. Přál bych si prostě mít svatbu. Nebo ne svatbu, prostě, ale jo, svatbu. Prostě koláčky a tak. Všichni by koukali jenom na mě ten den. Pohoda. A taky jsem si vždycky přál, no ještě tu svatbu bych třeba mohl mít s někým, kdo by byl buď můj nadřízený, nebo můj doktor. To jsem si taky vždycky přál, prostě jak ze seriálu seznámit se s někým takovým, kdo by to takhle přitom. Takže jestli znáte nějakýho nadřízeného chlapa, nemám, ale jestli znáte nějakýho doktora, tak mi zavolejte, vy buchty. Takže já se prozatím s vámi loučím, dneska jsem toho nakecel až dost, až se tomu divím. Mám rýmičku, velký pes mi kňučí za dveřma, protože je na hampě, protože přijdu domů a nevytahala celý botník, neurvala mi u kníže pánských bot, který mám na řízení, neurvala mi tam jazyk, minžárez prostě, takže ji musím tak jen vychovat, převychovat a vy se zatím mějte se vybuchty. Kočičky moje, starejte se o ty svoje čůča krásný a naschle, taky mi zavolejte. She's